Yeah, I'm just expecting that they will play good, and we will play good as well. And yeah, obviously they are a really good team, but also as you can see, we are also ready to face any kind of games, any kind of opponents. So yeah, I'm really excited to play against Mexico. And overall, I'm really grateful to Mexican people today for making the stadium like a soul stadium. So thanks to them. You have a difficult task for the next two matches, but after seeing South Africa today against Mexico, which is your next rival, Soupeř rozdíl z těch dlouhých nákupů za obranu, mají to silný, mají dynamický hráče, vepředu musíme se dát větší pozor. Vy máte úspěšné centry, nebo na to spoleháte? Tak určitě víme, že máme vejšku a chceme z těch centrů dávat to do vápna, aby tam Patrik Šik měl ten servis a mohl z toho udeřit. A vypadalo to, že jste byli rádi, že skončil poločas, protože posledních 5 minut zase Korea přidala. Vlastně cukli jsme do takového hlubšího bloku a nedařilo se nám z toho výžit a podržet víc míč, takže jsme se dostali do takové spirály a točilo se to a proč jsme bránili. Dobrý večer. Jak jste na tom byli se silama? Bylo to velký téma? Co se týče sil, tak první poločas jsem nic, nebo troufnu si říct, jsme toho moc nepociťovali. Jediný problém té nadmořské výšky bylo, že co jsme teda včera nenavnímali, tak byly ty dlouhý balóny, jak od nás, tak od nich. Vlastně jakýkoliv jenom čip za obranu, kde jsme zvyklí, že vlastně ten balón sotva dojede k lajně, tak nám to lítalo moc dlouhý, takže s tím jsme se trošku zžívali a to stejný, když to lítalo na nás, tak to plavalo 5 metrů před vás. Yeah, I'm just expecting that they will play good, and we will play good as well. And yeah, obviously they are a really good team, but also as you can see, we are also ready to face any kind of games, any kind of opponents. So yeah, I'm really excited to play against Mexico. And overall, I'm really grateful to Mexican people today for making the stadium like a soul stadium. So thanks to them. 오영규 선수 정말 축하드리고요. 골 넣은 소감하고 월드컵 첫 골을 첫 슈팅으로 넣었는데 소감이 어때요? You guys once again defeated an European team. So what do you think this result means for Asia football as a whole? Yeah, it's meaning it's very big for us and in Asia. In World Cup, winning is not easy every single game. But today was first game, and then today win. Yeah, I'm so happy. Yeah. Máte za sebou poločas, jaký byl z vašeho hlediska osobního i týmového?